A už nahrávám. To, co bylo předtím, je už smazáno v historii. To, co bylo předtím, necháme vole v minulosti a hodíme to za hlavu. Přesně tak. Protože teď je teď a musíme žít vole momentální skutečností. Přesně tak, takže něco jako Frodo v Pánovstvu. Tak. Okay. Dámy a pánové, vítáme vás u třetího dílu našeho podcastu, Stigma podcastu, Rap a politika. Dneska to bude spíš s takovou nadsázkou, máme tady pár takových jakoby témat, u kterých bychom se chtěli pobavit a zjistit, jak moc jsou kontroverzní, a tak pomaličku se do toho pustíme. Tak, je to tak, než se dočkáme vlastně připravovaného dalšího dílu, který bude obsáhlejší, tak chceme zůstat alespoň v menším kontaktu s našimi posluchači, aby jsme se nezabednili a aby se na nás nezapomněli. Tak tímhle se mám, chceme dostat blíže k srdíčku a být s vámi ve vaší místnosti. Přesně tak, ve vašem internetovém pokojíčku, nebo ve vaší pracovně. Jako bychom tam byli, ve skříni. Přesně tak, nikdy nevíte, kdy vyskočíme z vaší skříně a budeme s váma chtít udělat rozhovor. No, tak myslím si, že složky pro internetovou, teroristickou, bezpečnost, s náma budou chtít asi mluvit o něčem. No, minimálně o spolupráci, 100%. To by bylo fajn, no. Mě, tebe jako profíka z oboru, vole, a mě taky jako profíka z oboru, akorát z té druhé strany, no. No, tak Vinty, povídej, jaký tam máš první téma? Nějakou kontroverzi nebo nějaký rapový věci? Pojďme spíš na ty rapový věci. Co tady máš novýho? Čau, takže rapový věci, no. Já bych chtěl jen tak do pozadí oznámit, že právě spolupracujeme a makáme na společném producer AP, kde budou naše společné beaty s Magorheadem, a na které si pozveme speciální hosty. Bude tam jedno větší jméno, teda je to zatím sjednaný, a myslím si, že se máte na co těšit, protože s postupem času se prostě technika společných kompozicí a společných, jakoby, jak bych to řekl, charakteristik, který má každý úplně individuální originalitu ve svém zvuku, tak myslím si, že tohle bude velmi, velmi high grade, takže bude to myslím si, že to bude ono, ano, přesně. Yes, a co ty, se co u tebe? Těším. Hej, zdravím, za prvé zdravím Magorheada, za druhé zdravím znovu Taokvita, zdravím Tondu. Stavím jsme už domluvení předběžně na termín, jdu k němu nahrávat dvě věci a jedna z těch věcí prozradím, že bude věc, která navazuje, a je to jedu jako dvojka. Už se na to moc těším, až to nahraju, až to vydáme. Vidíš, a bude tam Tonda, jako bude tam Saša, takže zdravím Tonsku, zdravím Taokvita, interpreta. Zdravíme. Přesně tak. A hlavně, co jsem chtěl říct, na produkci jedu jako, samozřejmě jsou všichni tři naši producenti, Tonda, Tao i Mantus. Že na tracku, který máme taky společně s Tondou a Stahem, tak je na produkci Tonda. Já bych ho chtěl teďka jako moc pochválit a všem doporučit poslechnout si jeho nový album. Připomeň mi název toho alba, Milane. Ježišmarja, to bylo, no, byla to ale už dvojka, ne, se mi zdá. No a ne, Ripoffs. Nebo no, no podívej se, rychle to dohledej. Každopádně já jsem tím chtěl jenom říct, že posluchači, určitě se na to mrkněte, protože Tonda klasicky je to hudebník jako hovado. Není to jenom čistě rapper, ale hudebník jako hovado, producent jako hovado. Já bych ho označil jako za velkýho umělce. Já v určitým slova smyslu určitě, navíc teďka dostal pro to jeho umění prostor, protože se posunul i pracovně, má tím pádem
víc času je jakoby možností se hudbě věnovat, což je super. A tím pádem plánujeme v dohledné době, bavili jsme se o show, že by měla být v Praze, bavili jsme se i o tom, že by měla být v Brně, jo, takže určitě v tomhletom hvězdném složení Stigma, Cirkus, ta Okvit, Tonda a samozřejmě ještě další minimálně lokální a jiný jména o nás letos uslyšíte. Já bych určitě... Milane, jak se jmenovalo, prosím tě, to EP? To album, tě, jak jsem naštěstí správně odhadl, nebo spíš jsem si to vyhrabal z hlavy, je to Rip Off 2.0, je to dvojka, já jsem to měl možnost poslouchat chvilku po tom, co to vydal, a je to opravdu velký nářez, takže doporučuji vám všem. A pokud jsme se tady byla nějaká řeč nadcházejících koncertech, které by měly být v řešení, tak každopádně za mě, pokud by to mělo být Brno, tak to je mému srdce nejbližší a myslím si, že by to byla podsta jako reprezent Jižní Moravy, takže určitě jsem 100 pro. Yes, tady tohle to klapne určitě něco v Čechách, klapne něco na Moravě. Kdyby byl zájem, určitě jsme otevření i městům jako Olomouc nebo Ostrava. Každopádně nebráníme se teoreticky čemukoliv, pokud budeme vědět, že tam bude kvalitní a dobrá skvadra. Tím se asi přesuneme od rapu trošku dál, máme to dneska takový jako odlehčený. Co tam máš dál? Vytáhni něco dalšího ze šuplíku. No, prosím tě, co se týče politické scény, tak se v podstatě nic extra velkého neodehrává. Jo, řešili se tady ty důchody, ty pozdější odstupy, ale to je, vole, všechno součástí reformy připravované, takže bych to rozebíral, až to bude v nějaký podobě, která by se mohla podobat finální. Ale každopádně, jelikož mě tady zrovna teďka v tuhle chvíli nic extra nepálí, tak bych se chtěl přiblížit nebo podívat, hodit oko na člověka jménem Vladimír Solovjov, který je jeden z prvních bojovníků, těch elitních, vole, v první řadě, kteří stojí za Putinovou propagandou, kteří si na tom postavili, hrdě si za tím stojí, dávají do toho srdíčko a myslím si, že vy, kteří to posloucháte, tento podcast, a tak už možná víte, o koho se jedná. Je to, já nevím, jak bych to svými slovy mohl popsat teďka, je to samozřejmě velmi pracovitý člověk. Nedivím se, že vlastně pod tak velkým tlakem, ve kterým vlastně je, aby vydával velmi kvalitní produkt, jak bych to řekl, tak že ty litry vodky, které do toho musí míchat, takže mu ještě neoddělali játra. Každopádně Vladimír Solovjov podle mě bude, vole, historicky zapsán jako jeden z velikánů, kteří tady dali vědět o tom, co je vlastně definice stand-up show, stand-up comedy. Myslím si, že z místa umí, vole, dát velmi kvalitní to i improvizaci. Takže tohle Putinův muž číslo jedna. Myslím si, že Vladimír věděl moc dobře, proč na něj vsadit vlastně v podstatě všechno, co má. Vladimír, vole, prostě má v srdíčku velké Rusko, nepřekonatelné Rusko, Rusko na prvním místě, pokud, vole, ostatní budou s tím mít problém a nebudou chtít chodit srát do díry do země a budou chtít nějaký výdobytky západní civilizace, jakože nějaký splachovací hajzl, tak tam pošleme atomovky, jo? Takže ještě bych chtěl zmínit Stevena Segala, který teda Vladimír Solovjov to teda sám tvrdí, nebo i se odehrála taková scénka, která byla velmi napínavá, protože zrovna v jednom ze Solovjových
tak říkajíc rageu, když chytl rage, jo, že prostě co si to západní civilizace dovoluje být civilizovaná, tak prostě mu začal zvonit mobil a on říkal a úplně zvážněl, vypadalo to, že jde o něco hodně velkého, akutního, zastavil veškeré probíhající události, zvedl telefon, řekl Steven, I'm on the air, yeah, to byl takovej ten, když udáš mic drop a hodíš ty bomby na zem, takže myslím si, že Steven Seagal po těch letech, co ho začala používat ruská propaganda a podívejte se, od té doby, co bydlí v Rusku, ale myslím si, že si ho pěkně vykrmili, vole, takže Stevenovi se domů už určitě nebude chtít odjíždět točit 90-kový sračky, vole, a... Jo, a ještě jedna věc, jelikož je to velký, no všichni ho známe jako akčního hrdinu, jo, v ničem jiném vlastně nikdy nehrál, většinou Bčka nějaké, tak točil svůj vlastní film, bylo to někde na bojišti, samozřejmě byl nějaká Blízký východ, takže víme, co si představit, že ano. A Steven v roli odstřelovače je asi 300 metrů od svých nejbližších jakoby parťáků a pohybující se městem. A Steven, jelikož zjistil, že situace je čistá, nic se neděje, tak jim dává znamení svou rukou, jakože jo, v pohodě, víš, jakože tak ukáže, já říkám, piče, jak to asi můžou vidět, ty vole, Steven, jak jsi píče. To točíš, vole, kolik let ty filmy, vole. Ale prostě strašný bizár, ty vole, já ti to pak budu muset poslat, nebo když až to vyhodíme ven, tak to dám do popisku videa. Určitě se pobavíte. A jako je to velká sranda, jo, pokud si chce člověk zlepšit náladu, tak je to i přesně pro vás. Hej, úplně vše. Super, já mám těmhle těm dezinfokreaturám, předním propagandistům ruské scény, tak mám k tím taky něco. Já mám takový podezření, že ty vole, ani Putin, ani ten Solovyov, ani ten Seagal, vole, už nežijou, že to jsou kámo reptiliáni, vole, že to jsou pičo úplně nějací vesmírní lidé, kteří, vole, už jakoby jenom přežívají, vole, v nějaké schránce, protože kámo Solovyov, ten říkal, že jsme zbraní božího soudu, kam ti chtějí normálně vyhladit tu ukrajinskou církev, která je obnožte pravoslavné církve, to je moskevské, že jo. Úplně tam to otáčí, že jsme zbraní, vole, božího soudu, vole. Víš, a Putin, vole, ten tam všude z ničeho nic se objeví v Záporoží, vole, a tady takhle tak. Úplně nenápadný, vole, že tam má, vole, nějakýho, vole, svýho dvojníka, který má minimálně dva. Oni jak vždycky všude, dívejte se, vole, na ty uši, vole, dívejte se, vole, jaký je tam rozdíl, jo, v těch uších, vole, jo, jako si říkám, tak jako kámo, asi taky, vole, jako třeba ten Biden, vole, jako budou muset nějakou, jakoby, obživlou mrtvolu, víš, aby se schlou prostě v Americe, vole, sehnat, aby měli taky, vole, nějaký odvojníka, víš, aby se týpek nebál, vole, dojet do piče na Ukrajinu, vole, nebo něco takového. No a k tomu Stevenu Seagalovi, ty vole, on, víš, co říkal? Že já jsem 100% rusofil, vole, říkám. Ty pičo, no, tak to musí, jo, tak ten člověk, jo, musí být teda hodně, jako hodně velký duševní problémy, protože tohle říct jako duševně zdravý jedinec, tak to je teda jako asi někde problém. Jako já si myslím furt, vole, že je to reptilián, vole, já furt jako tomu nevěřím. Každopádně dostal od Putina řád přátelství, takže úplně skvělý, takže jako celebritka, to je takový jako přetáhli jsme vám hollywoodskou hvězdu, přitom jako, ale ty... Kdo by dostal ponožku, vole? Za chvíli tady natáhne, vole, prkna, vole, no, bude, vole, po něm, ale u nás, vole, u nás založil Národní centrum Aikida, vole, a my vás připravíme, vole, do armády, vole, všechny, pičo, takže chápeš, jako týpek nezná bolest, tak ti říkám, že to nemůže, vole, být jeden na ten samej, vole, Steven Seagal v těch 1,70, nebo kolik, hej, teď mu bylo 1,70, normálně včera bylo Stevenu Seagalovi dodatečně všechno přejeme, nejlepší. Hele, všechno nejlepší, no. Čtvrtý, měl Steven Seagal narozeniny, takže dodatečně všechno nejlepší. Doufám, že opravdu byl 1,70 narozeniny. Ej, kámo, já se na něho teďka dívám normálně, vole, na těch Google obrázcích.
Ty vole, co to je? Hej kámo, ale takhle to dopadá prostě, když vole začneš brát ruskou propagandu na tvrdo do žíly, už vole všech jako místo vole obyčejného jídla, jako vole nic jiného už nebereš prostě vole. Ty jsi na plnou stravu. No, snová země to Rusko, pro tu elitu úplně snová země. Ale počkej, ohledně toho Ruska, víš co jsem teďka, na čem jsem se sekl? Jsem strašně hrál GTA 4. GTA 4, tam je vole, hlavní vole protagonista Niko Bellic, který je tam z východu, že jo? Ale není to jako vyloženě Rusák, on je snad z Bulharska, vole, nebo někde tam prostě, že jo, z těch států, kde předtím vole, byly to občanské války, když se potom viděl ten Sovětský svaz a tak. No jasně, kde to Sovětský svaz prostě vybudoval, vole, do fungující společnosti, jo? Přesně, ale poslouchej, tam jsou úplně ti a mít si zobrazení tak jakože, vole, jo, Niko Bellic, ty jsi ten vyjebanej, vole, Evropan, ten, vole, východňár, skurvený, vole, a pak tam vidíš toho Rusáka vymrdaného, který ti vždycky, vole, bodne, vole, kudlu do zad, vole, vždycky to dopadne špatně, vole, s jakýmkoliv Rusákem, se kterým tam, vole, děláš a vidíš, vole, že ten Niko je tam jedinej, vole, takový jako na pomezí, vole, že si říkáš, jo, ty, vole, jak on se, vole, chová, tohle je real, vole, tak to je jakoby fajn, vole, že ve výsledku to i končí tím, že vole, Rusáci dostanou na prdel. No každopádně, myslím si, že mluvím za nás oba, GTA 4, prostě jednoznačně nejlepší díl celé série a Rockstar Games by prostě měli sáhnout a udělat ten remake prostě a myslím si, že prostě žádný díl. Já si myslím, že už dneska to není na pořadu dne. Jako já vím, dneska ale... Dneska už to není na pořadu dne. Ale máš pravdu, jako 100% pravdu. Já jsem si kvůli tomuhle pořídil PS3. Vážení posluchači, jenom abych si mohl zahrát GTA 4. To hrál jsem hlavní dítě v linku. Asi po měsíci hraní vždycky po chvílích. No a dopadlo to tak, že teďka mě ještě čeká vlastně DLCčko, to je ten GT a ještě pak je tam i s tím motorkářem, s tím právě s protagonistou, kterým potom rozšlape vlastně Trevor vole hlavu v GTA 5. Tak jo, to se tak těším, ale on je pravda, že on je prostě takový přizdí sráč, vole, takže a mě osobně jako ty motorky, vole, v tom GTAčku, konkrétně ty jejich, na čem jezdí, no. Vole, tady tyhle ty gangy, vole, tak to mě nějak extra, jako to. Ale v tom DLCčku celkově, jakoby přibyly i takový ty jako mašiny, které potom už pak jsou i v GTA 5, jakože v onlineu a podobně. Takže jako v tady tomhle tom fajn a mi se strašně líbí ta fyzika. Tam, jak je to postavený na tom Euphoria engineu, tak to se mi strašně líbí, ta fyzika, to je fakt jako nadčasový. No hlavně tady ten hrákový řidič, vole, motorky, velké motorky, tak vole, ten buzrant, když prostě, vole, by chtěl jít dopředu a zmáčkl si ten shift, myslel si, že ten zmrt bude běhat, vole, tak jsem to prostě poprvní, mi se musel vypnout, říkal, tak na tohle fakt nemám čas, ty vole, bych tady, vole, zkysl do smrti, než bych to dohrál, vole. je pravda, že Trevor ho pohřbil úplně nádherně a pokud v GTA 4 si zkoušeli, jakoby, co by to znamenalo, kdyby hráč měl možnost hrát za tři postavy zároveň, tak jako tady úplně zašlapali tady tohohle protagonistu, vole, do země, protože to DLCčko, jako bylo to celou dobu jenom, vole, nějakým vymrdaným hráků, vole. A o tom, vole, že si všichni jako navzájem, vole, bodali, vole, kudly dozad. Bylo to takový, hodně to, ta GTA 4 je hodně tak jako melancholická, ale tenhle, tohleto DLCčko je takový jako temný, fakt jako místy až jako úplně, že se mi to ani nechtěl dohrávat, jo, jak jsem potom musel se nějak dostat do toho vězení, vole, a tady tyhle ty věci, to už mě to potom jako upřímně nebavilo, já jsem ho strašně rád, když jsem ten datadisk tehdy dohrál. Každopádně čekám je to znovu. Dám si to hnedka potom Gatonem. Tom jako ten je fajn, i ty káry jsou fajn. No a uvidíme, co bude dál. Každopádně, co si řekneme z těch nějakých ještě dalších témat. Banky teďka začaly nějak jako se stavit proti Bitcoinu, vole. Teďka Bitcoin, pořád ten...
No pořád ten Bitcoin jakože roste, teďka zastrhnul nějakou hranici. No jasně, no, ale taky jsme viděli ten C-shop, co udal předtím, že nevíte, než se to zase dostane na tu hranici, kde to bylo předtím, tak si ještě bude muset chvilku porůst. No. Hej, já furt říkám, že to je celou dobu jenom o tom, jak moc tomu ty lidi věří. No jako lidi jsou ten trh, že jo, jako jo, ale ono to třeba před, já nevím, řekl. Jsme to řešili na škole, nevím, řeknu, 7-8 let zpátky, tak ty vole, tehdy to bylo úplně jako jinak, jo, a já jsem říkal taky, ty vole, je to jenom o tom, jestli tomu lidi věří nebo nevěří, ale tehdy to mělo úplně jinou hodnotu, já jsem furt říkal, že to je platidlo na deepnetu, že o ničem jiném to nebude, protože tam je to prostě nezbytně nutný, a někdy jsem nečekal, že to bude až takovej boom, ale je to obří, čekám, kdy bude ten sešup. A věřím, že jako platidlo na deepnetu to zůstane pořád, no. Akorát teďka už prostě pořád se řeší jenom kurz, kupuj, drž, jo, nevím. No, ale taky, jo. Prostě myslím si, že... Mně se to hlavně netýká. Myslím si, že to je tak, jak když v jedné epizodě South Parku prostě Randy Marsh se Stanem upravili to jejich dřevěné autíčko, byli na těch závodech. A jejich to autíčko byl když nadopovaný nějakou sračkou, co Randy, vole, prostě ukradl někde. Bylo to nějaký plutonium nebo něco, co nevím. A pak tam přiletěl ten vesmírný vetřelec, vole, víš co, ale tam prostě ukradl strašně moc vesmírných peněz. Jak. Oni tam udali obrovský tržby, vole, postali nemocnice, toto a ti dojeli. A... No, peníze mají jenom takovou hodnotu, jakým jim dát, víš co. Jo. Ale víš co, mně se spíš jde o to, že ty virtuální měny, nevím, Bitcoin, ale jako na to se nabalilo strašně moc zmrdů, víš. A pak v jednu chvíli, já vím, že tehdy jsme to řešili, tak to bylo, a komu věřit, a přes koho, vole, a jakou peněženku. A já jsem si říkal, ty vole, to je v hajzlu, vole, ty si musíš dávat prostě jako majzla hnedka na prvním kroku. Dneska je to už asi trošku jinde, ale zase to jsou taky i jiné ty podmínky. Jasně, a teďka se dostáváme k tomu, k čemu jsme se dostat chtěli. Din. Takže naše bitcoinové poradenství, co se týče kryptoměn, jasná volba, kam jít, pokud se nechcete nechat vojebat. Je to Jon Mariánek, ten, pokud mu pošlete nějaké peníze, tak je to jak v Bounce v South Parku. A jsou pryč. Takže investujte a budete bohatí. U Johna Mariánka, u našeho jihomoravského reprezentanta, si můžete zakoupit Stigma Coin SC. Můžete si ho koupit přesně za $100, protože pokud byste chtěli platit koronama vymrtky, tak to John určitě brát nebude. A Jonáši, ty kundo, pak nezapomeň poslat aspoň něco, aspoň nějaký kat. Víme, máme mezi sebou dohodu, ale už dlouho se tady mezi náma na Jižní Moravě neukázal, si všichni moc dobře víme, proč ty kryso. Hele, myslím si, že se začal skrývat, že on tady ve skutečnosti je, ale momentálně se ukrývá u Markuse Revolty, protože Markus teďka nastupuje pod křídlama velkého pana Reichla a jeho strany Pro. Markus totiž podepsal smlouvu o tom, že bude součástí marketingového týmu. Ty vole, já nevím ani, jak to mám dokončit. Marketingového týmu propagující, vole, kremlovskou propagandu. Takže prosím, Markusi, i když ty ses tam vyjadřoval k ekonomickým tématům a proč to vláda skurvila a pak vydáš, no, já jako ekonomice vůbec jako nerozumím, ale tahle vláda jako tomu jako moc nedělá, no. Takže já si myslím, vole, že pokud se chceš k něčemu vyjadřovat, tak bys do píče o tom měl aspoň něco vědět. A ne ty tvoje, jo, brachu, prostě pokud máš málo, musíš dělat aspoň 100 měsíčně, jak seš bitch, jak seš fucking bitch. Jo, takže Markusi, prosím tě, vole, rozepni si košily, vole, ať ti jde uvidět břicháče, nageluj si vlasy, vem si pilotky a běž do píči. Fajn. Hej, já se dostávám tady k jednomu
tématu a k jedné věci, protože dneska jsme si to tak jenom jakoby odlehčili s tím, že v příštím díle od nás nejspíš můžete čekat hosta. A nechte se překvapit, ale předtím, než si pozveme dalšího hosta, bude další díl, tak ještě vážnost stranou a celkově, když se tady bavíme o těchto lidech, jako je John Mariánek, Revolta, tak to jsou jenom takové jako střípky toho, co můžete na internetu vidět v rámci nějakého panoptika. Pokud do toho ještě můžu rychle vstoupit, pokud je řeč o Stevenu Segalovi a panu Solovjovovi, tak je to naprosto vážně míněno tady. Tady není nic, z čeho bychom si měli dělat srandu. Toto jsou naprosto vážné věci a myslím si, že Steven Segal, na kterého fotku se teďka dívám a říkám si do píče, normálně, vole, víš, jak, vole, začínáš tu hru South Park, Stick of Truth, vole, tam máš tu hordu těch Mongolů. Tak on je ten, vole, ten, který je vede, jak všechny vymlátíš, tak on čeká na konci, vole. Chápeš? Ale on je ten boss, vole, final boss, píče. Yes. Mm-hmm. Takže zpátky k panoptiku. Hlavně přesně, jak jsi říkal, takže zpátky k panoptiku. Dostáváme se k tomu, že tady máme otevřený prostor pro kreatury všech možných zákoutí. A my jsme si řekli, že bychom mohli udělat takový jako side podcast. Ale jenom za předpokladem teda, že bude zájem. No. A naše cílová skupina je dát prostor těm, kteří většinou mají jenom prostor na internetu, za klávesnicí. Většinou nevíte vůbec, jaký mají hlas a občas je fajn se s nimi dostat do nějakého kontaktu, nebo přesně naopak. A jsou to internetoví trolové, jsou to lidé, které můžete potkávat na sociálních sítích, lidé, kteří svojí mírou sarkazmu vás doženou tam, že už si nebudete jistí, co je zrovna realita a jestli ještě poslouchat na tenhle podcast. Takže další takovou, jakoby, jak se říká na bohouše, takovou tou tezí, Milane, by mohlo být to, že bychom do budoucna se zamysleli nad side podcastem Panoptikem, tam bychom si pozvali některé naše milé virtuální a vzdálené známé. Co na to říká? Virtuální a vzdálené známe. Já se nad tím teďka zamyslím, ale víte, Honzo, záleží, jaká naše posluchačská základna disponuje, jakoby, jak to říct, kvalitou mozkové kapacity, protože, vole, takhle, vole, vysušený sarkazmus, to prostě tady s tím dojdeš do rojiště ruských trolů, kteří věří v to, že druhá světová začala tím, vole, že Hitler napadl, vole, Stalina a, vole, nevěděl ani, vole, že to začalo tím, že, vole, bylo napadeno Polsko. Taky si myslí, že typy, já, vole, já si ten chat už radši ani otvírat nebudu, protože kdybych si to znova přečítal, tak přijdu aj o těch posledních 50 bodů inteligenčního kvocientu, který mi tam zbývají pod dnešku, ty, vole. Ale víš co, nejhorší na tom je, vole, že takový hovna, tohle jsem ještě v životě neviděl, že jsou tam takové mezery prostě úplně v základech, vole, a víš co je úplně nejhorší, že ten člověk bydlí tady, vole, asi 15 kiláků ode mě a já ho znám. Já jsem s ním chodil na střední, já jsem teda chodil maturiťák, on učňák, jo. Ale nevěděl jsem, že je to zas až takhle vypatlaný člověk. Nejhorší je, vole, že přesně tady ty typy, vole, ti tady budou chodit hájit, vole, že Rusko bylo k tomu donucený, vy jste na něj zlí, prostě nehrajete si s něma, nemá, vole, berete mu lopatičku, takže, vole, jelikož, vole, se mu to nelíbí, tak uděláme pár invazí třeba do Gruzie a tak, pojezdit si s tančíkama. Protože, vole, když už ne s lopatičkama, tak tančíky aspoň. A prostě, vole, roztahuje se tady na to, vole, co si to vůbec dovolujou. Prostě rozumíš, vole, Švýcaři, vole, jsou tam, no, vole, tak jsi obklopení na téma. Říkají, hele, v pohodě, kámo, nevidím je, jakože by dělali expanze.
Hej, víš co, tohle to je skvělý. Říkám všem, že všechny kreatury na internetu a všichni internetoví trolové se od téhleté chvíle můžete bát, protože vaří se na vás voda. Jílku, i na tebe se vaří voda. Jestli tohle právě posloucháš, i když to neposloucháš, tak vaří se. Pozdravujeme Martina Jílka, i kdyby to neposlouchal, ale pokud to poslouchá, tak ho pozdravujeme, i kdyby ne. A Martinu Jílku přejeme taky všechno nejlepší, a všechno nejlepší v jeho schizofrenní skupině, kde si může psát sám za sebou. Už je stejně jako Standa Lukáš na jeho tréninku v pingpongu. No prostě, pinká si sám o zeď. Ej, kde se to stalo, že on zabukoval stůl pro 30 lidí a nikdo mu to nedošel? Tak to se stalo to teďka, teďka v Plzni, že jo? No. Mazec. No, no ale když už jsme se bavili o tom Martinovi, tak samozřejmě zdravím i členy Demožumpy, otevřené mysli. Vážím si krásné, inteligentní debaty a výměny názorů. To je prostě to, co naše společnost potřebuje. Jenže těžko vést debaty, když narazíte na... Já nevím, jestli by se vlastně dala evoluce nějak jakoby napadnout tím, že tam chybí ještě jeden vývojový článek. Jenže vole, vlastně ti, kteří vlastně to určují a vole zařazují do nějakých těch, ten strom, ty evoluce, tak jakoby nevidí rozdíl v fyzické podobě, ale měli by brát potaz aj to, že vyvinout se musí i mozková kůra. Pokud se ti nevyvine mozková kůra, vole, tak můžeš mátit, můžeš, vole, nad hlavou, vole, šermovat klackem a pořád být prostě, vole, homo sapiens. A mě to uráží, když, vole, někdo takovej je srovnávaný se stejnou evoluční větví, vole. A někteří lidé jsou spíš jako generátor náhodných slov, úplně jako do piči, no, já mám v ruce slovník, vole, já mám v ruce slovník a budu to teďka za sebe skládat, jsem tím pádem úplně stejný jak Izomandias, akorát že Izomandias mluví anglicky, což se nevylučuje. No to se nevylučuje, samozřejmě, že ne. Ale... Fajn, ano. Tak to jsme si dneska tak dobře jako odlehčili. Ano, tady ano, myslím si, že to bylo dobré. Tenhle ten díl, tím pádem díky za tady tenhle ten díl. Aho, taky. Minty. Zdravíme všechny naše posluchače, zdravíme možná i naše posluchače našeho side podcastu, který se možná už teďka vaří, to ještě uvidíme. V příštím díle budeme mít speciálního hosta, vůbec nebudeme prozrazovat, ale jako bude to skvělý. Naznačili jsme už, myslím. Už jsme, myslím, naznačili a tak, no. A pokud vám to udělá radost, věřím, že jo, tak tento díl bude doprovázet sestřih scének Stevena Segala, ale až poté, co bydlel 5 let a žil v Rusku. Takže myslím si, že se máte hodně na co těšit. Mám tady, vole, opravdu, vole, velkou kvalitku. Myslím si, že lidé, kteří pracují ve filmovém biznisu, tak budou mít o terapie a psychiatrické, vole, vyšetření, vole, hodně, jakoby, nebudou mít o to nouzi, tak, abych to řekl. Tak to jsme rádi. Všichni si poslouchejte, nebo ještě jednou, všichni poslouchejte náš podcast, pakliže chcete nebo nechcete jít na psychiatrickou léčebnu, někdo to bere jako formu psychoterapie a jiný to hnedka vypne. Takže vidíme se u vás, slyšíme se, stáváme všichni společně v příštím díle. Tak. Mějte se krásně. Všichni poslouchejte a ty taky, Arcine. Příště možná ty. Yes. Zatím čus. Čau.